Zdravím vás a vítejte u Let's Play na hru Gran Turismo, hru z PlayStation 1 z roku 1997. První díl podle mě nejlepší motoristické hry, která byla zatím vytvořena. Na začátek tady máme 4 možnosti: Options, Replay Theater, Arcade Mode a Simulation. Pro začátek se dám do Options, jak to tu máme. Tak, a teď se půjdeme podívat do Simulation mod, který budu hrát. V Gran Turismo 1 se vyskytuje kolem 150 vozů a jedna ztratí. Jsou tu automobilky, Aston Martin, Dodge, TBR, Mitsubishi, Toyota, Mazda, Star, Honda Acura, Chevrolet a Subaru. To, jak asi znáte z ostatní Gran Turismo, který jste snad hráli, protože snad každý, kdo měl PlayStation, tak měl Gran Turismo. Karváž si můžete auto, mašinu, dostat se maximální rychlost a zrychlení měří a podobně. Pro začátek si dáme licence a se podíváme do závodu. Gran Turismo jedničku a Jugro Tak řekl jsem, kolik nehrál, to spíš Gran Turismo 2, kde jsem strávil snad 5 let, takže tam se vyznám určitě lépe než zde. Víte, tak tady není to, kde bylo to Gran Turismo 2. Tak, máte co, ještě má jak je to udělané. Těch nových Gran Turismo už není, tam musíte to díle řídit a vyhrál si auta. Tak, jsme si chtěli čemže. Snad jsem si dobře nastavil ovládání, že to bude, takže máme typicky start a stop, takže rozjezd a zastavení vozidla. Takže po 1000 metrech asi. Co to máme za auto? Další to vlastně zrychlíšeno, co říká Mitsubishi GTO. Yeah.
podíváme teďka. Teďka už budeme i zatáčet. S Hondou de Sol. Už se nepletu, tak je stejná. Licence, nebo licenční služba je kam. Tak to nepočítá. Všechny kače. Do cornering 2. Nissan Silvia. Zase některé úžitky je to možné, že i další věci za to uvolení. Ale pokud jsou všechny se nedá porovnat, ale v té době to byla snad první dobrá, ani ten Ridge Racer nebyl tak dobrou udělat. A teďka opět budeme zatáčet, a s čím teďka? Zvíc co bych kdělo. Kolem 20 v polovině. A už by si v to. Už se blížíme ke konci první licence. Opět Nissan Silvia a stříbrných se jen tak nedočkáte, aspoň si myslím. A teďka tu máme Mazdu MX-5 Miatu. Která...
si před... 22 sekund, aaaah! Si děláte srandu, že? No. Auto, to se hned teď dozvíme. Nedostal jsem nic. Já ještě na chvilku vyjdu pryč. A jdu zjistit, jestli se to nedá vhled někde. Nevím, nevím, nějak to si nemůžu najít. Spojám se do replay, já tady klasu stranu. A replay a podobně. To je škoda, jestli tu budou mít, a potom spoukneme první auto. Tak jdeme na Ačko. Practical cornering. To je ta super verze. Tady na vybranou. Máme tu další. Opět se super RC. Třetí. Z Mazdu RX-7, tak konečně dostáváme pořádný japonský káry. Ty jsme sice dostávali i když jsme vůbec Mazdě.
pokračujeme zase. Mazdarik 7 docela špatně. Mám 4 až. To byste museli jet fakt hodně rychle.
to tam. Máme dál. Zas to samé, ale s jiným autem bez tak. Honda Prelude! Ajc. Těsný, 70 tisícin. Kteří neměl tak těsně, vždycky tak dělám nějakou blbou chybu a těsně. Jak už mám doma. Tak. To je ta MR2. Musím to udělat tak, jak jsem to udělal na druhý pokus. To bylo tak, tak. Konce děsivé. Vypadá, že to nezvládnu. Co mám dál? Subaru Impreza! To už jezdí do kolečka. Nejlepší na takovou stříbrnou pozici, to je ta Supra. 1 minuta 8 sekund.
a já jsem dostal žádné auto. Platilo by se mi. Žádné není. Tak se jdeme po jako autech. Jak vidíte, tak ani na DB7 kupé ani volante nemám, takže... Vipery jsou dost drahé a na koncert a nám se koupí. Stejně tak TVR, kde jsou sekvery, které jsou smačně velmi potom. Super. A máme se kamarád pro vědí. Jaký je zítás? A jaký je zítás? Kdo je zítí tisíc? A jaký je zítí tisíc? Okay, Kevin.
autumn minute. I'm currently in action. I see drinks, I'm holding a deep forest. Jo, tak máme jich v time trial, tady můžete vidět všechny okruhy, co jsou ve hře. Ice drink, autumn mini, clubman. Clubman tady je, to je noční závod. Místo na závodění. Ale nic jiného. Zdravím vás, jsem zpátky a tak udělal jsem recenze, dokonce ještě líp nezpětím, ale to vám ukážu až později. Udělal jsem se sudou kvalifikací, kterou jsem vyhrál, to jsem to vidíte. A mám jinak si sudru, protože má, jsem v podstatě pravdět na radní. Dovolím si jít takové, we'll be right back.
podađe na jedno, to je nikad. Da, pozor. Na prvnou vojce si vůbec nepamatuju, že by nějaké pole position byly. No tady jsou dokonce povinné, ale... Co mě typovalo, že jde mě zpomčila přece na kterou. Thank you.
velmi těsné to bylo mezi Pátu, Silví a Svítem. Třídveřový sůček. Dáře. Udáváme. Let's see start finish. Demio Ace Peak, což je upravený Demio. Tam už je série. OK, tak dáme ještě rychle jednu sérii, ještě si upravíme svoji. Takže dáme funky a spodu. We'll be right back.
rád, že maximální výkonklet téměř 600 koní, což je fakt hodně, no. Bez legrace. Já sám každý vědět, snížíme si uvám auta. Ale když si budeš vědět, že se právě nebude, je to zbytečně tak. Jedna z věcí tady v Dresdenu, takže zpomalit. Ano to, ale že... Někdy zpomaloval auto, nechdy, ale někdy. Ano. Tak já si to sejmu, takže... OK, takže pokračujeme. Ještě si dáme jeden záhod, určitý lík. Pojďme si takové první plamina, že tady kudu sníží káry. Tak snad se mi bude dařit. Držte mi palce. Protože tohle už bude náročnější. Autum Ring, takže to bude prodloužený okruh. Podívejte se na to. Ne, srabacky dám exit. A
radši se podívám do eventu. No, vůbec. FR. Při rychlosti dáme FR. To, jak jsem šel teďka do GT League, tak to je LK. Takže zkusíme to FR. Tak uvidíme, jestli se mi povede aspoň. We'll be right back.
je to vždy. Čeká nás další závod, ten bude někde. A kde to? Ale to není Forist, ne. Já mám rád Forist. Takže evidentně i pár klesní kluci to pro něj někde jde do tramvaje, ale já si stále myslím, že...
Kvalifikovat jako poslední, aby jsme měli.
závody, Ne. OK, tak to. Máme auto v garáži. Jste mi nemohli dát něco lepšího. Tak já tady jako blázen. Thank you.